she went back to her parents. She won't be that bad. Only they are using her to carry boats. Yeah. Okay, here we go. Yeah. Tak zaostartováno na 14 000 metrů. První jízda, které nám tady postoupí první tři posádky do finále, čtvrtá se nám do semifinále. V té první jízdě máme malý štěpák, který byl velmi úspěšný. Sedmička Maďarsko se zatím vede výborně. Vidím, to je na správný do druhé pětistovky. A devítka Austrálie. Hungarians and Australians are leading, huh?